Další hráč, Batman Zero Wings. Doufám, že to čtu dobře. Wings, nebyl to takový ten seriál na Disney Plus, takový to Wings, jak tam byly ty víly? No, já nevím, díval jsem se na to, bavilo mě to každopádně. má tam ode mě jeden klíč. Jeho base je taková kancelář Moon, WTF, nevím proč zrovna Moon, dobře. Itemy z rybaření, jasně, tady vybírá bedničky. Tady si storuje veškeré rybičky, co mu padají, jo, už tady nějaký má. Dokonce to má i jako takový sorter, to je pěkný, to je dobrý. Všechny barvy vln, dobře. Ahoj, ještě tu není tolik zásob, zásoby budou každý den doplňovat. To jsem na tebe zvědavej, šéfe. Co máš tady? Bordel loot, taková funkční místnost, tady dole máš co? Krásu, to je normálně rozlezlej skyblock a tolik místností, že nevím, nevím, kam mám jít normálně dřív. Pracho, máš tady díru a já ti ho zakryju, jo? Jo, tak ti ho zadělám, aby tam už nikdo nespadl jako já. Taky jsem slyšel Iron Golema, tady nahoře má hromadu hlav, co to je za hlavu? Silverfish, já mám pocit, že u tohohle hráče už jsme byli, ale vypadá to tak, že to tady rozrostlo trošku víc. Tady to mi totiž něco říká, připomeňte mi v komentáři, jestli u tohohle hráče už jsme byli někdy.